Takže já vás opět zdravím u hraní hry Harry Potter a ohnivý pohár a dnes se podíváme do koupelny prefektu. Čeká nás nejlehký úkol odhalit to, co zvládá naše vejce, které jsme ukradli drakovi. A hlavně budeme muset opět sbírat turnajové štíty, protože nás čekají teď tady tahle hodinka, ve které se podíváme jen a pouze do koupelny prefektu. A pak se podíváme ještě do bylinkářství a pak nás čeká druhý úkol, který nevím, jestli bude součástí tady tohoto videa, protože popravdě je těžko říct, jestli se mi to podaří. A proč vlastně nemít na Harrym životy, Hermioně taky to trošku vylepšíme. A jdeme dál. Potter, I realize I never thanked you for tipping me off about the dragons. The prefect's bathroom's not a bad place for a bath. Passwords pine fresh. Jo, my tam jdeme ve trojici. To by zavánělo velice zajímavými činnostmi teda, ovšem, ale... Are you sure only prefects can use this bathroom? Wow! Oops! Sorry, Harry. Tak, já to bych nebyl Ronald, aby nám to neskomplikoval. No, děkuji Ronalde, že jsi mě na to upozornil, tam asi můžeme trefit... Ano, přesně tak, dráčka. No a zřejmě toho tady bude více, co budeme moci v koupelně prefektu nalézti. Musíme zkusit asi každé dveře jednotlivě, protože evidentně jsou teda hodně dopřejné, jak to sleduju. Tak. Zajímalo mě, jestli můžu rozbít něco jiného, než jenom tu stěnu, která je očividná, že je tady jako od toho, abychom ji rozbili. Není tu ještě něco? Asi ne. To chápu, že mám hodit kotlíkem, aby se zeď rozbila. Na to zase nejsem až tak hloupý. Ale osmkrát to taky nebylo nutné tady nastavit. Počkej, a nemůžeme tady fakt něco? Nemůžeme hodit třeba do vody kotlík? Nestane se něco? Asi ne. Nevypadá to, že by tu ještě něco bylo, tak jdeme dál. No, to jsme to zase dopracovali do místa. Tady to vypadá velmi přívětivě teda. A hlavně nás bude čekat to, že budeme se sem muset určitě vrátit. A hledat zase další věci. Já tady vajíčko, dole. No já myslím, že to najdem. No hlavně by stačilo úplně jednoduše dát to akcio, protože to přesně tak funguje. Ale tak jakože nebudu vám nic vysvětlat. No počkej, kotlík. Nevím, jestli nám to k něčemu bylo, dalo nám to fazelky. Každopádně si můžeme rozbít tady trubku. A nevím, jestli mám jít tudy, ale každopádně to zkusím. Tak. Tady asi se skočíme. Tady dolů to nejde. To bolí, tam nemůžeme, aha. Musíme první tady asi nějak to vypnout, abychom tam mohli. Tady je to hodně zajímavá prolézačka teda. Co si budem? Pomož, Hermionko. Tak, děkuji, Hermionko. Ani jsme nepotřebovali k tomu Ronalda, to jsem překvapený. Počkej, tady to ve tmě, do toho se dá začarovat, dá. Ale je to jenom na fazolky, takže nás to zase tak nezajímá. Jo, počkej, to musím odtáhnout? Nebo co mám dělat? No, však to říkám. Ronalde, kdybys nám taky pomohl, nebylo by to vůbec od věci. Já, oni sem došli naši nepřátelé. Vy je asi neznáte, tady tyhle stromovité potvůrky, protože vy jste je nemohli vidět v minulém videu, protože já jsem sbíral pak ty štíty na vlastní pěst a právě tyhle ty oblúdky jsem tam objevil.
Tak, teďka musíme zase poodtahovat tyhle ty zábavné věci. Nemohl bys na to už začarovat? Děkuji. A tak zvládáme to celkem dobře i ve dvou, takže Ronalda asi ani tolik nepotřebujeme, to je pravda. Tak. Tak, to se povedlo, tak jako zatím to docela jde. Už jsou tady. Tak tihle ti nejsou nějak extrémně nebezpeční, do nich stačí párkrát začarovat a je po nich. Tak, máme už druhý štít, pokud nazbíráte 10, tak by vám to mělo dát ještě jeden, jestli jsem to dobře pochopil. Což nám se teďka asi nestane, ale vypadá to, že ještě tady jsou někde ty potvory. My jsme je totiž od nich odběhli tady vzadu, oni tady jsou určitě, že? Ano, tady vás mám, kluci. Už jsem se vás nemohl dočkat. Víte co, já se s váma nebudu otravovat dlouho, já tady prostě použiju tady tohle kouzlo. A je to vyřešené. Tak, jste pryč všichni? Děkuji. A ještě tady jeden, no, dobře. Tak a teď už by se nám mělo celkem bez problémů podařit dostat tudy. Aha, ještě tady jsou. Co je? Jo, tady je ten průduch ještě. No tak tam dolů ke štítu se určitě nedostaneme, protože ještě neumíme... Jestli si to dobře pamatuju, ještě pořád neumíme... tady tyhle květy otevřírat, i když bychom měli, protože na to funguje úplně to normální kouzlo. Ale prý jako ne. Nevím, jak je to moc s rozbíjením tady těchhle kotlů, protože už jsem jich rozbil několik, ale nevím, jestli jako vždycky něco garantují. No, zase je tuští, takže asi bychom je rozbíjet měli tím pádem. Pomožně, Ronalde. Ježíš, co dělají, oni musí s nima bojovat, když tady jsou prostě, no jasně. Pojďte sem, já potřebuji tady health note. Nevím, na co jsem to dělal, ale můžu lépe procházet místnostmi, tak to je fajn. My musíme najít to vajíčko hlavně. Tyjo, kam jsem se to dostal až? To jsem se dostal snad na úplný druhý konec mapy. Kde to jsem? Ježišmarja, tady zase budou ti salamandři, no to snad ne. Máte po zábavě, vy potvory. Dokonce jsem tu i očaroval draka. Dalo nám to save point, což mě na jednu stranu překvapilo. Už tohle to je save point vlastně, když přes tohle to přejdete, tak už se budete objevovat od příště tady. Tady je dráček. Pojď, pomož mi. Tak, dobrý. Nevím, proč nám ten Ron nepomáhá, jestli se s náma jenom nekamarádí, nebo... Ale asi jdeme dobře, protože tam to bylo, myslím, ta trubka byla jakoby hned u vchodu. Takže si myslím, že bychom mohli jít asi správně, dokonce už máme 4 ty překrásné štíty. To vypadá, jako by to měl začát hořet oheň každou chvilku, to se mi moc nelíbí. Hermionko, nebo Ronalde, to je úplně jedno, někdo. Dobře. Super, jste skvělí. Šup nahoru, tady ještě budeme moct něco rozbít, pravděpodobně, když je tu ten kotel, co? Ale nevím teda co. Tak to je jedno. Tak, ale jsme už u konce, protože tady bude jenom to vajíčko jedno.
nebo teda jenom, jsou tady salamandři, což teda není úplně ideální soupeř. Nemám je rád, kamarád. Tak, musíme první se zbavit vždycky toho ohnivého kruhu. A teď už si s ním poradíte i obyčejnými kouzly, už to nemusíte řešit přes tu vodičku, protože stačí do nich naházet pár kouzel a je to. A vezmeme si fazole. Mám na něho začarovat, nebo? Oho, počkej, já už vím. Jak vyjelo krásně zpátky nahoru. Máme splněno zřejmě teda. Tak, máme se vrátit zpět. Takže teď se nám to tady trošku asi bude komplikovat, předpokládám. Tak, tudy můžeme celkem bez problémů. Tady by nic být nemělo nebezpečného, tam se nahoru nedostaneme, což je... Počkej. O, oh, fuj! Co vy tady chcete, já jdu pryč. Já se s vámi bavit nebudu. Počkej. No, ale jak se odsud dostaneme? Jo, to musíme vlastně tudy, to musíme postahovat teď. Tak, pojď. Tam je totiž ta pára, my bychom tam už neprošli. Pojď dolů, pojď, pojď. Výborně. A ještě jedna. Au, hergot. No pojď. Hermiono, zaber. Nám to nejde. Už. Vždycky popálím tady. Ale to asi nevadí. Teď už se potřebujeme jenom navrátit do koupelny. Přestaň pařit a jdeme. Jau, co je? Jak mě to mohlo trefit, když jsem byl asi půl kilometru od toho? Furt to neumím ještě? Ne, vážně to nejde. Vážně nemůžete na to prostě začarovat, dokud jste asi nebyli v tom bylinkářství. Nebo jinak si to nedokážu vysvětlit, proč byste to neuměli. Asi musíte projít bylinkářstvím, to je jediné, co mě jako napadá jako reálně nějaký opodstatněný důvod, proč byste nemohli začarovat na ty květy, protože to si pamatuju naprosto přesně, že tak funguje. Počkej, tudy jsem šel, ne? Jo, to je tam do té jeskyně, jasně. Tak, jdeme teda tudy. Tak, musíme se vrátit do koupelny, tam bude asi teda jeden ze štítů přece jenom. Co to tady třese, jak kdyby bylo zemětřesení, snáď není. To by nás snáď aj zabilo. Tudyka se asi nedostaneme dál, že? Ne, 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 ne. Tam vede jiná cesta asi teda, takže musíme sem. Jo, sem a dolů, chápu. Počkej, ne? Počkej, kudy máme jít tady? Moment, tady zeskočit? Jo, tady, jasně. Tak. Už jdeme správně. Já údajně pokoj furt. Teď mě to klidně pálit může, protože... Ježíš Maria, ještě vy tady do toho. A ta třesoucí se kamera je teda jako nepříjemná, to je tak na epileptický záchvat, hoši. Doufám, že se to nikomu z vás u sledování toho videa nestane, jako to by mě bylo velmi líto. Počkej, tak to ne, hoši. Vy jste moc otravní, to já si s váma poradím takhle. Ježíš, to tam zrovna teď musí jít ta pára. Tak. A už se jich pojďme zbavit, teď můžeme pryč. Šup. No, tak to asi nepřežiju, nevadí. Využijeme žabičku. Ale já ti na to kašlu, já chci pryč. Já ti na to kašlu, já chci starýka pryč. To se tak třepe ta kamera, že mě z toho špatně. A štítoslav. Máme štíta, takže máme tenhle level částečně za sebou. Ještě potřebujeme teda získat jeden, protože bez toho to prostě nepůjde.
A nevím teda, kde ho získáme, jestli by nebylo jednodušší zkusit ho získat v Drakovi. No já se pokusím zaletět draka úplně ještě lépe, což by neměl být zas takový problém. Že mě to přišlo celkem snadné, tenhle ten úkol. Nevím, nakolik to musím zaletět, abych měl teda ten čas na zlatý štít, to teda nevím, ale jelikož tady třeba tady v tom lese ani nějak rychlejší být nemůžete, tady prostě můžete jenom sbírat ty kruhy. To nevím, jestli má na to hodnocení vliv. To nevím, to je hrozně těžko říct. Tak to bychom měli. Tak tuhle je první rychlouš. Výborně, stihli jsme i druhý, to je správně. Tak počkej, dolů. Rychlostní štíty musíme brát všechny. Na ty ostatní asi vem čer, to přežijeme, ale musíme být prostě rychlí. Šup. Fakt dívat se po těch modrých prostě, brát každý modrý štít a bude to v klidu, si myslím. A nemůžu nějak přidat v tom průběhu? Fakt musím letět tak připosraně. Ale dobré, že jsem ještě do ničeho nenarazil, takže zatím se mě asi docela daří. Tak tady bude ukázka, to vím. Dáme tomu jeden pokus, jinak zkusím ten zpátky se vrátit do té koupelny, protože tam jsem viděl ale jenom jeden ten štít právě, já nevím, kolik jich tam v té koupelně může být. To bych chtělo možná, to je taky blbě, že to nezjistíte, vám ta hra totiž ukazuje jenom celkový počet štítů, ale nevíte, kolik jich máte pozbíraných v té jednotlivé úrovni. Teď jsem jeden mysl, sakra, tak to mě asi už nevíde, podle mě musíte trefit úplně všechny, co si pamatuju. Já jsem totiž tehdy, když jsem to hrál, tak jsem to určitě zkoušel. Teď jsem druhý trefil, třetí taky, teda, počkej, mě to ten třetí nezapočítalo, že ne? Mě to tak aspoň vypadalo, že jsem ho jakoby netrefil. Říkám, tohle je jako pěkné, tohle mě fakt jako uklidňuje, tady ten krásný hrad, když kolem něho může takhle letat na koši. Sice s drakem v patách, to je nutno uznat, ale stejně. Tak a teď už bychom měli někde přidat. Jinak to asi nestihneme. No to asi nestihneme ani tak pod ty 3 minuty, které si myslím, že jsou potřeba. Minule se to nějak za 3.40, jestli si dobře pamatuju. Teď už to máme za 2.30, tak to asi stejně nevyjde. Tak pojď. Harry, zaber. Tak už jsme tady, tady by měl být už nějaký rychlo štít, teda rychlo kruh. Ježiš, on letí tak pomalu tady. Zase mě to prostě ten štít nevzalo, i když jsem ho evidentně trefil. Někdy to prostě, tady je to... Tady ten hitbox je fakt divný, ale z nějakého důvodu totiž to koště ono samo o sobě jako někdy stoupá, jo? Tak to je možná taky ten důvod, proč mi to teďka nevyjde. Protože teď už je, to už budu pomalejší ještě než jsem byl asi snad i. Stříbro 3.32, já nevím, kolik tady musíte zaletět. Řekl bych, že pod 3 nebo aspoň pod ty 3.30, no. Tam hlavně se započítávají i ty ukázky do toho asi, takže to je možná taky problém. Ale ano, já vám věřím. Harrymu se to povedlo, nám taky, ale my potřebujeme ještě jeden štítek někde ukrást. Asi ho budeme muset získat v koupelně, no. Jenomže kde? Já nevím, kde v té koupelně se nějaký nachází. To budeme muset hodně hledat asi. Protože vím jenom tady o tom jednom, který je jakoby dole, ale budeme se podívat na tady tuto stranu, tady se určitě něco bude nacházet, že jo? No, ale tam musíme zase asi přes tu vodu, nebo dostaneme se tady k některému aspoň bez toho. Měli bychom, ne? Aspoň k jednomu.
Aspoň jeden tady musí být, to nevěřím tomu, že... Ježišmarja... To je taky jako věc, která mě na té hře jako hodně otravuje, to, že těch nepřátel je tady úplně zbytečně moc, jako, a hlavně na místech, kde by vůbec být nemuseli, prostě jsou tam jenom proto, abyste jako nešli tak rychle tou hrou v podstatě. Pomožte mi, ne, kokoti. Pomož mi. Tož co zas děláte? Pojď. Hermiono. Ježišmarja, oni zase tady, tady je zase jeden nepřítel někde na začátku, oni zase nemůžou prostě přes to přenést přes srdce a normálně pokračovat ve hře, že? Kreténi, kde jsou? Však tady žádní nejsou, co zase řešíte? Pojď jdem pro štíty, pojď. Nebo tady dole, že by byli, že bys... Tak pojďme sem. Zkusíme štěstí tady, třeba tu taky něco. Jo, je tu štít, čověče. Je tu, ale jak k němu? Oni jsou tady naproti, já u vás vím, vy darebáci. A to jak se stalo, že ti moji kamarádi tam normálně se skočili, lidi, já nemůžu. Můžu? Aha. Tak štít si beru, to já beru zrovna. Tak aspoň vím, že až budu mít za sebou to bylinkářství, takže aspoň snad už budu moct dělat tyto lokace, kde je ta voda, a těch je tu tolik, že tady můžu sebrat na první dobrou asi 4 štíty, takže to je zase fajn, takže vypadá to, že zase udělám tady v tomhle partu jakoby tu přestávku jako minule, že jsem tam vystřihl prostě část, ve které jsem ty štíty sbíral, protože možná, jakože jo, já věřím, že někteří z vás by to tam třeba i rádi viděli, ale já to tam prostě do té hry dávat nechci. A co těm dvou dneska jako je? Oni mi prostě odmítají pomáhat. Aspoň, že už teď si to rozmysleli. Jo, my to musíme přes ty schody asi, že? Dobrý, to už zvednem, to už bude dobrý. To zvednem. Harry, prostě ty nemůžeš stát jakože na tom a zvedat to, to nejde, prostě ty musíš spadnout do toho. Chlapče, ty mi komplikuješ život. Nechceš na to, proč na to prostě nečaruješ, no. Toho Rona to zase schodí, ne, já už to vidím úplně, jak to schodí a... Ne, prostě ty musíš... Pojď, dobře, vydrž, vytrvej, ještě jednu sérku, pojď, dobře. Nevadí, tam už je to v pohodě, s tamha už to dostaneme. S tamha už se pro ten štít dostaneme fakt v pohodě. Když mi ti dva pomůžou teda. Ježišmarja, pojďte sem a pomožte mi. Ne, oni prostě budou padat radši, to je hrozné. Toto je fakt jako, toto je na té hře úplně šílené. Jako nepadej, proč? Co tě to zas napadlo? Kdybys na to aspoň uměl se spodu čarovat. A nejhorší, že tam je ten kotlík, takže ty ještě mezi tím, než se mě to tam podaří dopravit tu kostku, asi 30krát začarujeme na ten kotlík, mně je to úplně jasné, jako. Já tu hru znám už, jako, to už vím, že jiné nebude. A co je toto zase jako? Ronalde, prosím. Hlavně to nikdo nepouštějte, když jsou uhrany. No, dobrý. To už musí... Ne, proč padáš? Pane bože.
Ty mě to neděláš jednoduché, Harry Slave. Já chci na bylinkářství, jako, že se budu modlit, abych mohl jít na školní hodinu, to jsem si nikdy nemyslel, ale Herošu, ty mě k tomu normálně nutíš. A já tam zase neskočím, no dobré, už jsem si chtěl říct, že to je zas o kousíček, ještě vedle, že tam nevyskočí. Výborně, můžeme na bylinkářství, takže pak budeme moct očarovávat snad ty květy, aby se otevřely, nebo aby z toho, no oni z toho nejsou, myslím, květy, ale listy, to je celkem jedno. Nevím, proč nás to taky vždycky nechá úplně na začátku, musíme projít přes všechno, abychom se dostali dál. 4 štíty. Tak to si myslím, že by neměl být problém, protože už jenom tady v téhle lokaci vím o 3. A ještě vím i na začátku, které mi tam chybějí. Try looking in the herbology greenhouses for guinea weed. It'll help you breathe underwater for an hour. Jo, tady to teda v příběhu udělali takhle, že nám Neville poradil, že si máme jako získat žaberníček. Což je hodný chlapec každopádně. A nevím, jestli se nám to, a jak rychle se nám to podaří. Tak, tady někde musí být tím pádem dýmějová hlíza, když je tady tohle. No je, bude tady. No ona tu ale asi tím pádem bude, až když půjdeme tenhle level po druhé. Asi ten žaberník prostě musíme na první dobrou najít, to vypadá. Což mi ale zas až tak jako nevá. Toto je otevřitelné, není. A co, ještě to furt nemůžu očarovávat, jo? Tak půjdeme dál, prostě nebudeme se zdržovat a budeme pokračovat přímo čeře. Budeme se snažit to proběhnout co nejrychleji, pokud teda si tady nemůžeme ulehčit práci. Uhni šutre. Tak. Jo, musíme najít novou knihu kouzel. Abychom se naučili nové, jo, takhle. Tak to jo. Tam jsme očarovali dokonce další reach, to jsem se ani nevšiml. Kde tady může být jako kniha kouzel? Nebo že by tohle se dalo otevřít? Aha, dá. To nevypadalo totiž moc, takže tady bude kniha kouzel. Že jo, no jistě. Tady si vezmeme teda ještě štítek. Herbivisius, takže už můžeme teda nechat narůstat rostlinky, což je velice dobré kouzlo. Jau! Tak, teď je nám úplně jasné, co musíme udělat. Přijít sem a prostě nechat vyrůst nějaké ty rostlinky. Tak, jedna. Druhá. A jdeme dál, jdeme si pro ten žaberníček. To si beru ale taky. Díky. Malý štítek si beru taky. A jdu dál. Tahle lokace zatím vypadá nejpřehledněji, jako zatím prostě jdete buď rovně, nebo jakože tady není nic, z čeho byste se, kde byste se mohli nějak jako zmást, nebo tak něco. A co je? Ježišmarja, vosáci. Vosáci nějací. No já bych na to rád kouzlil, ale ono je to daleko, takže na to nejde kouzlit. Toto zase budu dělat hodinu, to je mě úplně jasné, než se dostanu dál. Tady budu fakt dlouho, protože tady než očaruješ každou tu hovadinu. A kam se vlastně, a hlavně přesně ani nevím, kam se mám jako dostat, no. Au. Pakuj ode mě. Tady už po mně střílí nějaká ta hlíza potvora. Takže tady si asi budeme moci proklestit cestu dál a už vím kam.
Tady je malý štíteček totiž a ten si berem. Ten já chci. Tam je taky malý štít ještě na zemi, takže tam se asi taky půjdeme podívat na chvilku na návštěvu. Když už jsme tady, tak je můžeme aspoň vybrat trochu. Co tady? Je tu ještě něco? Není. Tak zbavíme se téhleté potvory. Akorát to létá a otravuje. Proč mám takový zlý pocit, že budu muset i sem? Tak já tam radši jdu. Radši očaruju fakt všechno, protože nějak si nejsem jistý, kam všude budu moci. Počkej, počkej, počkej. Takhle, tak musíme jít první asi sem, tam jsou mezery, takže tady první musíme. Tohle je ale hodně zdlouhavá činnost teda. Musím říct. Dá se i toto očarovat. A tady musíme být na to asi všichni tři, ne? Tak, to se nám povedlo. Jo, tím se můžeme těch potvor akorát zbavit, na nic jiného to asi teda tím pádem není. Tady si můžeme zase ušetřit cestu asi nějakým způsobem. Tak. Ale ještě asi vezmeme i ten malý štít, protože to vypadá, že k němu vede jiná cesta než k tomu zbytku, takže asi ještě vezmeme malý štítek jenom. Když už tady jsme. Oni se tu potvory objevují nějak rychle, to se mi vůbec nelíbí. Zvědavý totiž, jestli když tady vyrobím celou zahrádku, jestli se něco stane. A řekl bych, že ani ne, takže na to kašlu. Jdeme tam zpátky, tam jsme už pochopili, co se má dít. Tady potřebujeme jít totiž my nahoru po těch schodech. Jo, počkej. Musím jít nudy? Ne, ne, jde to. No to jo, tady to je vlastně tak dementní, že se ty kytky postupně zavírají ještě, ne? Že to tady tak je inteligentně vymyšlené. No je, to je prostě potřeba do hry udělat ještě takovouhle blbost, aby když si tu cestu tam připravíte, abyste ji museli ještě na 4x čarovat znova. Šup, a ještě jednou a je to. Vidíte, i tam ty, co jsem si očaroval, abych mohl nahoru, tak ty taky vlastně splaskly, takže to musím dělat znova. Tak tohle, na tohle jsem úplně zapomněl, že v té hře funguje tak, protože tak to je asi jedna z nejdementnějších věcí, co někoho může napadnout, abyste si museli cestu po každé vytvářet znova. Ta hra je prostě strašně repetitivní. Já bych byl normálně radši, kdyby měla 2 hodiny, než abyste museli dělat tohle. Protože ona ty 2 hodiny má, akorát natahuje ten čas uměle tady těmahle hovadinama. Prosím tě, nemohli byste se o ty potvory postarat, když my jinak se tam prostě nedostaneme? Ještě, že tohle aspoň zvládne sám ten Herold. Pojď, Herolde. Budem ti říkat Herolde, nebudeš Harry, budeš Herold. Ježíš Maria, běžte pryč ode mě, vy potvory. Šup, otevři to. No jestli se tady budu muset vracet na začátek stejně jak minule v té perfektské koupelně, tak to už bych asi psychicky snad ani nezvládl. Je, skvorejš.
Veliký skorejš. Tak dej mě tohle, výborně. Tady je Reach, tak ten jsme už našli čtvrtý teda. Nejde ti to se sem dostat, že? Protože my si to musíme první sami dobrovolně k tobě otevřít, aby... Na něho kouzlí. Výborně. A pojďme do něj. Jo, oni jsou dva. Nebo počkej, cože? On byl jako venku a animaci dali až teď, jo? Jo, ok, cool. On, nechtěli byste to aktivovat, když to mačkám už asi posté, to... No, vidíš, že to jde. Já jsem to zmáčkl asi 100krát to tlačítko, aby už to konečně použil. Tak, výborně. Já mám 0 životů a žiju, cože? Lol, vidíte to? Já mám 0 životů a žiju. Nebo to je možná nesmrtelnost, když máte tohle, ne? Nějaká, třeba dočasná, nefunguje to tak? To se asi dozvím. Nefunguje, já mám prostě 0 životů a žiju. No, tak teď se mě to povedlo teda už dokonat. Tak kameně odhážeme pryč, tam nahoře vidím, že máme štít. Tak ten pak sebereme až dál. Teďka to stejně nebudeme prohledávat, protože chceme získat hlavně ten žaberník, abychom mohli dál, takže nemá smysl to nějak extrémně zase prodlužovat. Pojď dolů. No pojď. Výborně. Jo, pozor, ono útočí. Ono to normálně po mně jde. Já se toho zbavím. Tak, ještě jednou, abychom mohli ještě projít skrz tohle. Tady máme dokonce nějakou sochu havraspárského orlika. Tady máme dráčka. A zničíme sochy, já jsem totiž takový vandal trochu. Pojď, pomož, zaber, Harry. Šup, výborně, jau, jsem se jebl. Jsem se trochu jebol tou bránou. Já vím, my jsme výborní. Obzvlášť já, ty Ronalde, to je nic moc, ale co teprve já? Tak, teď už bychom snad měli být v závěru této úrovně. Bych řekl tak, bych si odvážil tvrdit. Myslím, že už vlezeme jenom sem a vyběhneme nahoru nějak. Tady už by snad... Ježiši! Já to říkám, to je prostě tady jenom na to, aby vás to naštvalo a zdrželo. Takže ano, takhle funguje spousta nepřátel ve spoustě her, ale tady oni nepůsobí nějak jinak, jenom na to, že prostě vás mají jakože zdržet do toho, abyste tak rychle nedohráli tuhle tu hru, která vlastně té herní doby víc ani nenabízí. Vosomůra to je dokonce. Vosomůro neotravuj. Tak, jsou omráčení, takže můžu zase čarovati. Výborně. Ještě jednou, nebo už jsme nahoře? Ne, tam nahoře je štítek. Jsou nějaké větší, nebezpečnější, nebo proč je tady ukázka s něma, že jsou tady? Magico Zextromo. No, tak kdyby se zvedl rychleji, tak by se taky nic nestalo. Škoda, že tohle nefunguje rychleji. Že to funguje jenom na ty nepřátele, tady tenhle, tahle ta vlastnost nebo schopnost, že prostě pak se stane to, že byste si tím mohli aspoň urychlovat třeba cestu nebo hašení těch ohňů, ale to evidentně taky nejde.
To jsem si myslel, že jde, nebo minimálně u toho ohně jsem si myslel, že to tak je. Opravdu. Ještě 10krát to sem dejte, než dojdu nahoru, tyjo. To jsou prostě složité herní mechaniky tohleto, pojď. Pojď hry. To jsem rád, že to vidíš. Já totiž moc ne. Aha, další štítek, tak ten bych normálně asi vynechal. Tudy jsem přišel? Asi jo. Tak, počkej. Počkej, tohle beru. Hážu to sem. A ještě raz. A ještě raz. A jsem se moc netrefil teda asi, nebo trefil. Tak. A je to. To asi se trošičku tady zvrhlo. Ahojte, kluci. Tak musíme je tady povraždit a pak si zajdeme pro ten žaberník. Joha, teď je to takhle, tady my jsme přišli tou jednou cestou a teď můžeme jít touhle dolů. A zase tady budu očarovávat to jak blázen, nebo můžu jenom se běhnout, doufám, že můžu jenom se běhnout. Ahoj kluci, já spěchám, já se s váma nebudu tady zdržovat. Stejně z vás nekouká nic zajímavého. Joha, ale my to asi budeme muset dole uhasit a to nevím teda jak. Aha, tak ono to asi půjde. On to Harry asi zvládne sám uhasit. Já jsem si myslel, že je to takové, že to nepůjde, ale vypadá to, že jo. Vypadá to, že i bez těch dvou to zvládnu. Ale už se mnou běží, tak doufám, že už mi dá pokoj. Pojď, ber to. Však už jsou toho, tož co mám dělat? Mám to tady všecko tu vodu z toho dostat, nebo... Já se bojím, že když to seberu, že skončí ta úroveň, ten štít, víš, a nebudu moc to, budu moc, ale budu to muset opakovat ještě kvůli tomu žaberníku celé. Na to už čarovat nejde, tak pojď vem to. Jo, dobrý, tak mělo se to takhle udělat, dobré, bál jsem se, máme to. Máme žaberník a tím pádem já zase udělám to jako předtím, že tady vlastně ukončím tuhletu část a navážu s vámi, až když budeme mít přístupný druhý úkol v jezeře a následně poslední dvě části, kterými budou třetí úkol a Voldemort si necháme asi až na příště. Musíme získat ještě tři štíty, takže do toho já se pustím a dáme si pak druhý úkol. Takže štítů máme opět dostatek, takže se můžeme vydat do druhého úkolu, kterým bude jezero. No, doufám, že pak už nás to pustí rovnou do bludiště, protože jestli budu muset sbírat ještě 350 štítů, tak se asi zblázním. Tady můžeme také nějaké získat samozřejmě. Black Lake. Their mission this morning is to retrieve it. Champions, you may begin. No tak už jsme ve vodičce, už jdeme plavati. Harry, šup. Jdeme na to. Jdeme na to, tohle je taky na čas. Ježíš, to se ovládá blbě, tady je to zase opřevrácené to ovládání. Můžu zvýšit rychlost C-čkem, výborně. Tady je přehozené totiž vlastně šípka dolů, plavete nahoru a tak, jako já na to nejsem zvyklý, já si to nikdy takhle nedávám. Tohle asi můžu sbírat, předpokládám, že? Jo, to získáme zrychlení, to dává smysl, že žaberník vás zrychlí, no. Tak. Ah. K
kamarádi. Ďasovci, svině jedny. A já se vám nebudu asi až tak věnovat. Já nevím, jestli jsou za nějaké bodyboardci, nebo... Nebo co za ty ďasovce je, když na ně budu útočit. A, on mě trefil ten hajzlík, no tak to ne. Možná není úplně nejlepší na ně kouzlit, možná to bude lepší se jim prostě vyhnout. Mně přijde, že na mě moc jako neútočí, to vypadalo jak mozkomor teďka to za mnou. Nebo útočí? Počkej, ty červené fazolky tady nedávají životy, aha, oni jsou fakt na skóre tady, tak to jo. Nech mě. Když jsou dostatečně rychlí, jak to vypadá, že s nimi bojovat nemusím. Tak to je fajn. Nebo oni jsou takový zvláštní, někteří se zastaví, třeba tenhle. Ono a to zastavování se nevyplatí, to nebudem dělat. Oni nás pak trefí akorát a už mám 50 životů, no tak to je dobré. Ten úkol asi totiž musím dát podle mě taky jako naráz nejspíš. Tak jako ten předchozí, to je co za vír tady. Běž pryč. Kameně tu padají. Doufám, že tu budou aspoň save pointy. Nebo vlastně tady to bude tak, že když umřete, tak se vám vlastně resetuje čas určitě, to je, nebo neresetuje čas tak jako. Co je? Jo, já musím bojovat, aha. Chápu. Že nemůžu dál, rozumím. Já jsem si říkal, co se to sakra děje. Dobrý, tak to jsem zvládl. A plavej rychleji, Harry, nebo to je jakože už to rychlé, aha. Ježíš Maria, vás tady ale je. Honem pryč. Honem pryč. Au. Narazil jsem do něho, ale naštěstí mi to nic neudělalo. Vás tady je dost kluci, ale já mám takový pocit, že vám asi uplavu. Tady je zase někdo z jezerních lidí. Mořské pany. Teď jsem minul asi žaberník, to nevadí. Ježíš Maria. To jsem se teďka elegantně vyhnul a co je tady toto za bordel? To jsou jíkry, tady toto, fuj. Ježíš Maria, ještě vy do toho, no. Co to sakra bylo? Ježíš Maria, oni jsou půl metru ode mě. Musím aj do stran. Nemůžu jenom nahoru dolů. Zmiz. No už mám jenom 20 životů, to jako není dobré teda. Ten tady létá jeden asi metr ode mě. Já bych rád kouzl na to dozadu, já nechci kouzlit na ty ďasovce. A to asi nejde, já musím první se zbavit těch potvůrek. A, už. Takže jsem to aspoň nemusel zničit celé, no a mám 10 životů, no tak to je paráda, tak to určitě dohraju ten level. Tady se vůbec nezaseknu, že ne? Vůbec, to bude v pohodě. Tady nejdou nějak doplnit životy? Dobré, toto mě zabít nemohlo, to je fajn, aspoň jedna zpráva příjemná. Do toho asi musíme čarovat, aby jsme prošli, že? No jistě. Tady ten bordel. Můžeš mi, Harry, vysvětlit, proč čaruješ všude, jenom ne do toho? Když se tam ukáže na tom jakýsi ukazatel a on čaruje prostě 4 metry od toho. Nějakým obloučkem hezkým se to tam snaží vyslat, jak kdyby kopal do balónu šajtlou a to ne, to jako, to já nepotřebuju, Harry Slave. Tak, cutscéna, tak tady bychom aspoň mohli třeba když tak umřít možná co nejdřív, protože jestli je tu čas ovlivňující to, jaký dostanete štít, tak pokud se to nerestartuje celé, tak předpokládám, že vždycky od místa, kde byla nějaká cutscéna. A já vím, ticho furt. Aha, jak jsem umřel. Doufám, že je tam to odkaz ceny, že nezačínám od začátku, že ne. Dobrý, nezačínám. Tak pojď. A já ti věřím, musíme dávat pozor na ty ďasovce, na ty potvory.
Jako čas není zas tak zlý, jako 5 minut si myslím, že není zas až tak dlouhá doba. Tady je ta mrcha, co mě minule zabil. On ten žaberník je tady takový moc nenápadný, já si ho furt nevšímám totiž. Já jsem kvůli tomu strašně pomalý. Tam jsem asi mohl proplout v rámci toho, že bych získal něco navíc, ale... Kašlu... Jo, počkej, to zase tady vypadalo jako, že můžu a nemohl jsem. Tak plavej, Harry. Dobré, tady je to celkem bezpečné. No to je aspoň trochu inovativní level, jako když už teda... Musím říct, že třeba zrovna aspoň to zpracování těch úkolů není tak špatné, jako jo, je to principiálně to samé, jako byl ten drak, jo. To jo, ale... Furt to není špatné. Ježišmarja, tak tady budeme zase muset hodinu sesílat kletby na něco. Jak s... Jo, to já musím... Jo tak, já se musím prostě proklestit cestu. Aha. Já jsem myslel, že to musím rozbít celé. Co je? Jo, aha, to jsou jako děsovci a že co se sakra děje, proč se nemůžu hýbat a to jsou tyhle potvory zas. Ale nebezpečné teda jsou, jako musí se to nechat, že... Že jak je jejich moc, tak se to strašně špatně toho zbavuje, těch ďasovců. Už mě navíc stačili ubrat i nějaké životy, což je vždycky na prd. A tady jsou nahoře, aha. Jo, nebo to musím otevřít celé? Asi, spíš. Aha. Já jsem myslel, že musím zabíjet ďasovce do nekonečna. A ono je to asi spíš tak, že musím rozbít ten zbytek brány. Proto jsem si to myslel. Aha, ve mně asi zůstaly nějaké vzpomínky na tu hru z minulosti, protože jinak nevím, proč by mě to napadlo. No, výborně. Tak, první brána za náma. Harry, dělej. Tak, a čaruj, dokud to jde. Dokud to jde, tak aspoň něco ještě zničme, než přijdou ty potvory. Už jsou tady, no. Musíme rychle zničit tady ten žabinec. Dobré, jedna část žabince. Proč by ten Harry sakra ničil všechno, když můžeš úplně v klidu proplavat tím otvorem, ten je velký jako kráva. Jau. Už vás tu moc, už se vás musím taky částečně zbavit, protože jinak bych se z toho zbláznil tady. Tak. Pryč s žabincem, to je hrozné, jak já musím furt mačkat to jedno tlačítko, abych se z toho, jako, abych z toho nedostal nějaký tik do té ruky, sakra. No, tak a je to, můžeme dál, výborně, dejte mi pokoj, sakra. Toto je co, tady mají jakože zvony, tady jako do kostola jdeme, nebo co? Ježíš, ty jsou tam zavěšení teda. To vypadá poměrně vtipně teda, abych se přiznal. Máme dva štíty, dali jsme to dobře, stříbro, no ten závěr byl takový, to vypadalo jako, že jsem čekal nějakou cutscénku, aspoň malou, drobnou a ono jako ne, takže máme po druhém úkolu, výborně, a jsem zvědavý, jestli na ten třetí budeme potřebovat nějaké štíty, nová dostupná místnost jistě, ale jestli je odemknutá, mě zajímá teda daleko víc. Bude ještě nějaká ukázečka teď, nebo nás nic nečeká? Co? Harry, řekni. Ne. Tak a máme za sebou třetí část téhleté, podle mě ne příliš povedené hry, ale překvapilo mě, kolik z vás v komentářích tuhle hru ocenilo jako dobrou, což já teda sám si úplně nemyslím. Každopádně příště nás čeká třetí turnajový úkol a pravděpodobně i Lord Voldemort, protože si myslím, že ten úkol bude zhruba stejně rychlý jako tady tenhle druhý, který měl nějakých 8 minut, tak tento, když bude mít 10, i kdyby měl 15, tak se dostaneme i k Voldemu. Teď už se s vámi rozloučím, doufám, že jste si tento díl Harryho Pottera a ohnivého páru užili a doufám, že se uvidíme i u příštího dílu a nebo u nějakého jiného pořadu jako Potterova hodinka, magická sedmička. A nebo prostě cokoliv dalšího, co tady vychází.